Dudu, do postýlky, Jeníku. Dáš mamince? Dáš mamince a dáme je do postýlky? Půjdou spínkat, Jeníčku? Kde máš postýlku, no? Kde máš postýlku? Tak jdem se podívat. No, tam je Jeníkova postýlka. Jejda, jeden. No, ten další taky. No, ten další taky do postýlky. No, dáš do postýlky, Dudu, Jeníku? Nechce už, vidím. Je tam? Spínká, Jeníku? Spínká tam, Dudu? Hele ho, kluka. Hele ho, kluka, s dudákama.